Zajímavý projekt funguje v rámci přípravy a sledování brankářů juniorské reprezentace U16. Brankáři, kteří jsou v hledáčku reprezentačních trenérů, se potkávají na jednodenních kempech, na které dorazí společně se svými klubovými trenéry. Kemp, který pořádá brankářská komise českého hokeje pod vedením Radka Tóta, vede reprezentační kouč brankářů a kluboví trenéři jsou mu k ruce. Právě po konzultaci s Radkem Tótem by se naskytla tahle možnost. A já jsem jednoznačně souhlasil, protože jak jste říkal, je tam možnost pracovat s klukama, pracovat hlavně s těma trenérama, protože jsme v předchozích letech měli problém v komunikaci trenér brankářů u reprezentace a trenér brankářů v klubu. A tady se naskytá možnost přímo na ledě řešit konkrétní věci u konkrétních golmanů, kteří jsou od těch daných trenérů v klubu. Takže já jednoznačně souhlasím a budu ten projekt podporovat dál. Určitě ano, protože i ten trenér brankářů vlastně náš klubový. Vidí tu práci, kterou bych chtěl, pak ten trenér té šestnáctky. Potom vlastně přijedeme tady, můžeme si pořešit s Jirkou Sklenářem, vlastně jak pracujeme v klubu, co by jsme měli zlepšit, co by jsme neměli. A tím, že v podstatě tady to je ta druhá akce, jakoby už tak tam jde vidět vlastně ti kluci, co dělali, co nedělali a už nějaký ten pokrok tam jde vidět. Takže za mě super, jakoby už to, že se jednak s tím Jirkou jsme v kontaktu, ale to jsme i tak, ale i vlastně ostatní kluci. Z jiných klubů, no, to je super. Díky kempu spolupráce trenéra reprezentace a klubových koučů, která je na této úrovni nezbytná, nabírá na kvalitě a intenzitě. Prostě se o těch věcech bavíme. Samozřejmě, že tam někdy přijde na nějakou herní situaci nebo prvek, který máme rozdílný, ale to je právě přesně proč to děláme a my se o těch pak věcech bavíme, rozebereme si to na videu. A co je pro nás pozitivní, že ti trenéři o tom přemýšlí, samozřejmě i já o tom přemýšlím a takhle se navzájem posouváme dopředu. V Kroměříži jsme zastihli v akci mladé golmany skupiny Východ. Na ledě byli Tomáš Suchánek z Přerova, Patrik Hamrla ze Zlína, Matěj Halouska z Třince a Štěpán Zlatnický z Havířova. Tak já si myslím, že pro nás je to určitě dobrý, že vlastně poznáme se s trenérem reprezentace brankářů a řekne nám vlastně požadavky, které by chtěl po nás on. A pak bychom po případě měli na tom pracovat v klubu. V rámci kempu na brankáře čeká trénink na suchu, na ledě a také videorozbor. Po to už jde někam mezi ty kruhy, okamžitě jdu směrem nahoru, ale zase vědomě. Ať to není jenom, že snížu si, nebo vyjíždím. A to tady Patrikovi se povedlo, že šel dopředu. Šel dopředu, ale furt tam byla možnost, že byl schopný i reagovat krátce na tu kličku. To je taky kluci hodně důležité, abyste byli schopni reagovat pak na tu změnu. Nejenom na střelu z jedné, ale měli ty nohy tak uvolnění, abyste byli schopni reagovat na ty další situace. Výhoda toho videorozboru samozřejmě ideálně to pak přímo na ledě. Dneska jsme to teda pojali formou, že to spíš budeme rozebírat až po obědě, ale je tam důležitá forma v tom, že ten golman se může vidět. On samozřejmě to musí vidět ze sebe, z brány, ale pak to musí vidět i z druhého pohledu, jak to vypadá vlastně z pohledu střelce. A to je pro nás klíčový, protože ten střelec se na něho dívá a míří. On to musí vidět z jeho pohledu, jak to vlastně vypadá, kolik místa vykrývá, takže 100% důležitá součást to je. I samotní golmani, kteří se potkávají většinou jen jako soupeři na ledě a občas na reprezentačních srazech, mají šanci navázat mezi sebou pevnější kontakt. Kluci mezi sebou prostě mluví, mluvíme mezi sebou trenéři, takže za mě prostě je to paráda, protože jde krásně vidět, že kdo vlastně dělá, kdo nedělá a posouváme se někde nahoru. No. Kemp v Kroměříži byl zaměřen na aktivní práci golmanů. Já k tomu přistupuji vždycky k tomu kempu spíš tak, že jak kdyby klukům ukazuju, kam se odvíjí mezinárodní hokej, protože opravdu máme 16, tam přece už vidí nějaké prvky, pak sledujeme 20, takže ukazujeme jim tam videa z 20. Třeba z posledního mistrovství světa, jak golmani vypadali. Příklad, dneska to bylo všechno zaměřené na aktivní hru, že chceme, ne aby byli golmani zalezli, ale aby pracovali aktivně, takže spíš na téhle bázi je to postavený, že jim dáváme návod, jak by měli fungovat v tom zápase. Ne pasivně, ale aktivně. No a tam je i možnost, nemusíme podělat na to skuterovéřu, pokud si věříte klidně si je možnost i překvět si to tučku. Ale jsme neustále aktivní, ať z tohohle klidně můžeme i vybrusit, i můžeme zasáhnout do předu. Ten golman by neměl být zalezlý, měl by chytat aktivně, měl by vlastně pracovat na tom brankovišti. Takže to přesně byla tady ta věc, kterou vlastně chtěl a vlastně dneska jsme to dělali na ledě, takže toto je přesně ono.